Místo předsedkyně hnutí ANO a hejtmanka Středočeského kraje Jaroslava Pokorná Jermanová je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Nepůjdete se v neděli podívat na Letnou? To opravdu nepůjdu. Já mám program úplně jiný, pracovní. Jedu do Liberce, protože tam začíná olympiáda dětí, takže já mám jiný úkol. Přemýšlela jste o tom, co lidi žene ve velkém do ulic? Bude to nejspíš největší demonstrace od listopadu 89? Tak já myslím, že je dobře, že se demonstrovat může. To je hlavní to, co chci říct. Za to jsme v listopadu 89 bojovali. Vyjadřuji svůj názor, ale já už jsem to říkala v několika rozhovorech. Já chodím demonstrovat v okamžiku, kdy mám jistotu, že je něco opravdu špatně a já tu jistotu v tuto chvíli nemám, takže já bych demonstrovat určitě nešla. Mnoha lidem vadí premiér obviněný z dotačního podvodu, který je podle předběžné zprávy Evropské komise ve střetu zájmu, navíc je na Slovensku evidovaný jako agent STB. Takhle jste o tom nepřemýšlela? Já jsem o tom takhle nepřemýšlela, protože vy jste to sama řekla, že ten audit není konečný, je to nějaká předběžná zpráva a my všichni, kdo se pohybujeme v nějakém hospodaření a procházíme audity, tak mnohdy se stane, že ta první zpráva je mnohem horší než potom ten závěr, takže mě to nechává v tuto době klidnou a počkáme, jak bude znít závěrečná zpráva. A co se týče angažmá pana Babiše z STB, tak to zatím pořád ještě není uzavřené, takže já tam problém nemám. Já mám čisté lustrační osvědčení a v tuhle chvíli se na něj dívám úplně stejným způsobem. Jo, ale Evropský soud pro lidská práva vlastně už rozhodl v tom slova smyslu, že Andrej Babiš se seznamech zůstane. Tam se na to, jestli ta reakce lidí vás nechává klidnou. Mávnete nad ní rukou? Já nikdy nemávám nad reakcí lidí rukou. Mně to je akorát líto, protože si myslím, že demonstrovat máme v okamžiku, kdy máme ověřené informace, že se něco posouvá někam špatně. A tyhle demonstrace, a to říkám s úctou ke všem, kteří demonstrují, demonstrují za svůj názor. Nedemonstrují za to, že je něco někde prokazatelně špatně. A říkám, je to jejich svobodné rozhodnutí, zaplať pánbu můžeme demonstrovat a říkám, v demokratických volbách bylo rozhodnuto, jak bylo rozhodnuto a já vždycky vůli, která vznikne z demokratických voleb, respektuji. Může se mi to líbit víc, může se mi to líbit míň, ale nemyslím si, že je to důvod, abych demonstrovala. Ale ono se to posouvá. Policie podala návrh na obžalobu Andreje Babiše. Ani v tom případě by se pro vás nic nezměnilo? Ale zase druhá informace, co jsem teda četla z médií, protože nemám čas moc příliš s panem předsedou o tom mluvit, tak vím, že jeho advokát dal návrh na stažení, tak v tuhle chvíli je to v nějaké fázi a ještě není rozhodnuto. V morálním kodexu hnutí ANO máte v bodu 10. Reprezentant, proti němuž je podána obžaloba pro úmyslný trestný čin nebo nedbalostní trestný čin spáchaný v souvislosti a ve spojení s výkonem veřejné funkce, neprodleně rezignuje. Zase si to tedy v případě obžaloby Andreje Babiše v hnutí vyargumentujete tak, že to nesouvisí s výkonem funkce? Opravdu nesouvisí, když je to propleteno v jedno klubko, všechny ty věci pana premiéra? Je to všechno jedna velká chiméra. Já budu ráda, pokud se konečně začnou nějaké věci hýbat tím směrem a přestaneme ovlivňovat jakékoliv rozhodnutí, protože ten tlak zvenčí i na orgány činné v trestném řízení prostě je, ať chceme nebo nechceme. Pak se o tom můžeme bavit, ale v tuhle chvíli pan premiér obviněný není nic na stole a hnutí mu vyjádřilo podporu a já nemám důvod činit jinak. Jak víte, že je to chiméra? No, protože se pohybuju v mediálním světě, sama jsem si užila nějakých mnohem menších kauz a vím, že ta realita může být úplně jiná. Zabývá případ... se tím Evropská komise, navíc to probíhá v rovině ano, orgánů činných v trestním řízení, nikoli v médií, jen v médií. Ne, já neříkám, že to je jenom v médiích, ale je to o tom, že Evropská komise se nějak vyjádřila nějakým zázračným způsobem, důvěrný materiál je venku, všude se o tom píše, všude se o tom diskutuje. Já bych byla ráda, stejně jako na to se snažím dbát na našem úřadě, aby do samosprávných věcí nevstupoval nikdo jiný, anebo do státní správy nevstupoval nikdo jiný, tak bych byla ráda, aby jsme tyhle ty pravidla dodržovali i co se týče evropských vyjádření, protože pak můžeme říct, že pokud k něčemu dojde a bude nějak rozhodnuto, takže to nebylo ovlivněno. Tímhletím veřejným propíráním si myslím, že prostě jak chceme nebo nechceme, dotyčné orgány jsou ovlivněné a myslím si, že to je špatná cesta. Vy říkáte, že je to špatné takto ovlivňovat nejrůznější orgány nebo ano. Úřady, ale vy taky, myslím, politici z hnutí ANO mluvíte o kampani,
Andrej Babiš pálí vyjádření jedno za druhým o útocích, kampaních, Matrix, účelovkách, mafii. Ale tak to jsem si zeptat pana Babiše. Já... Vy také jste tě použila slovo chyméra. Vlastně je to chyméra. Z mého hlediska... Aniž byste měla důkaz, že to tak není. No ale vy nemáte důkaz, že to tak je. Takže jako to je v věci v oblasti spekulací, v úrovni spekulací. A tohle to je to, co já nemám ráda, co prostě do politiky nepatří. A pokud je někde, nebo byl spáchán nějaký trestný čin, tak my nechme příslušné orgány, ať to vyřeší, ale nepředjímejme závěry a netopme na tom a nepoškozujme vůbec obecně, to jedno, jestli to Andrej Babiš, nebo pan Čunek, nebo kdokoliv jiný, nepoškozujme jeho jméno, dokud to není na stole a není to rozhodnuto. Presumce viny pro politika tedy už neplatí, dříve to byla taková zavedená praxe. Byla to zavedená praxe možná ze začátku, nicméně my žijeme v době, kdy trestní oznámení je součástí politického boje a tam bohužel tato presumce viny, která platívala dříve, neplatí a mi to líto, ale je to posunem politické kultury, či ne kultury. Řekněme. Takže to, co udělali v minulosti jiní politici, tedy že odstoupili, aniž by byli obžalováni, tak tomu byste se dnes zasmála? Já se tomu nesměju. Já jsem to tady řekla před chviličkou. Já si myslím, že tohle je důsledek politické nekultury, ke které přispívají všichni politici, kteří se v ní pohybují. Já to říkám velmi často, že přestali platit pravidla podané ruky, dohod, že jsme se posunuli od ideologických bojů k bojům osobním a tam si myslím, že politika být nemá a na tom trvám a nic se na tom nezmění.